Čom přesku? Čom přesku? Taky ty to uzavřeli tady. Zvony odlétají do Říma jen podle pověstí. Ale v Bukovanech kolikrát se štěstí poštěstí. V Bukovanech však už zůstanou Josef, František, Cyril a Metoděj. Tolik statných chlapů. A teď už chápu, když chlapec bosý tu kdysi běhával. Ale život hnal ho dál, co všechno na sebe vzal. Ale najednou sám sebe se ptal, živote, postůj, teď jako kdysi poprvé. A teprve nyní jsme to my, když naše kořeny zůstanou vnořeny do země našich předků. Stařičci a stařenky jsou tu dnes s námi, Josefe, a jen čas prověří nás. A zázrak, ten už se stal z lidského snažení. Kdo by se bál, když nechal si stopy na zemi, v kapli zázemí pro všechny bukovanské radosti a trápení, které vkládáme do rukou tvých očejišti na nebesích. A zázrak se stal. V kaple stojí již. Milí bukovjáci, Bohu jsme blíž. Pěkné, příjemné odpoledne. Vítám pana arcibiskupa Graubnera, pana děkana Mrázka, všechny hosty, kteří k nám přijeli do Bukovan a samozřejmě všechny moje milé bukovjáky. Můj život už nikdy nebude stejný, jako byl do dneška. Cítím se po dnešním dnu o hodně bohatší, než jsem byl předtím. Myslím si, že život Bukovan už nebude také nikdy stejný, tak jak byl do dnešního dne. Protože občané Bukovan nad sebou získali patrona a ochránce Jana Pavla II. Já jsem nesmírně vděčný osudu, že mi umožnil tento skutek učinit. Musím poděkovat, tak jak už to bývá. V prvé řadě musím poděkovat svoji ženě, protože ono se mluví o Josefu Kouřilovi, ale my jsme dva na všechno, já nejsem sám. Dále musím poděkovat osudu, že mě seslal k sobě takové lidi, kteří by pomohli tento skutek učinit. V prvé řadě chci poděkovat inženýru Jaroslavu Vlachovi a jeho ženě Lence, kteří stvořili toto dílo. Oni ji stvořili na počítači, na výkresech. A my jsme toto dílo pouze realizovali. Sám člověk není nic. Chci poděkovat Luďku Křižánkovi, bukovanskému rodákovi občanovi, který vystavil po stavební stránce toto dílo. Ale co je holá stavba bez krásných věcí a duchovna, které musí každá stavba mít, aby byla krásná. Pan Jarcoviák stvořil projekt interiéru napřed ve své hlavě, potom na počítači. Pak jsme spolupracovali s dalšími umělci, výtvarníky, jako byl pan Radim Hanke, pan Sedláček a další. Možná si na všechny nespomenu, tak je žádám o to, aby mě to prominuli. Jsem také strašně hrdý na to, ono se to zdá téměř jako samozřejmosti, ale samozřejmost to není, že po celou dobu výstavby se nikomu nic nestalo. My jsme tu neměli žádný úraz. Když se podíváte na tu věž, není to jednoduché v těch výškách se pohybovat a stavět, osazovat kříž. Jsem hrozně rád a velmi bych si vyčítal, kdyby v průběhu stavby došlo k nějakému zranění nebo, nedej bože, neštěstí.
Nebudu už dlouho mluvit, ale co musím říct, často se mě lidé ptají, proč si to udělal, když ta myšlenka k tobě přišla. A když jim řeknu, že ta myšlenka přišla 3. března 1967, kdy mě zemřela stařenka a já jsem měl pocit, že něco velkého musím udělat. Chci vzpomenout i svého tatínka, který zemřel letos v červnu a bohužel se této slávy tohoto dne dožil. Děkuji samozřejmě za všechno i za tu inspiraci, kterou mi dali. Mám tu i svoji maminku, svoje sestry a těm všem chci poděkovat. Chci poděkovat panu arcibiskupu Graupnerovi, který přišel s tou myšlenkou, aby kaple byla kaple Jana Pavla II. Jsem velmi rád, že se to podařilo a toto jsme uskutečnili. Chci poděkovat panu arcibiskupu Graupnerovi za to, že nám věnoval kapku krve Jana Pavla II., která tu bude už spolu s námi v Bukovanech, doufám, že na věky. Jan Pavel II. Je tady s námi a bude nad námi bdít. Děkuji vám moc, velmi těžce se mě mluví, těch myšlenek je strašně moc. Všechno se podařilo líp, než jsem si představoval. Jsem rád, že jste přišli a jsem z toho velmi dojat. Děkuji vám všem.
Do domu Hospodinova s radostí půjdeme. Do domu Hospodinova s radostí půjdeme. Do domu Hospodinova půjdeme, už stojí naše nohy, před tím hranám Jeruzaléme. Do domu Hospodinova s radostí půjdeme. Jeruzalém vystavěný jako město, spojen jeden celek. Tam vystupují kléry. Draží bratři a sestry, vážení hosté, všechny vás upřímně vítám v této slavnosti posvěcení nové pravdy. Prosme, aby nejprve požehnal tuto vodu, kterou budeme na znamení pokání a na volání. Toto vodou budou pokropeny celý náš kapitán a vykonán, neboť zde se budeme zhromažďovat jako Boží lid. Bože, dokazuje, že je lidský na vás, jako starostový otec, a dáváš tyto lidi zlé a milostí, že nás pohříští do bezříků, abychom byli živí umí světle a jedné nezvaté rostina. Prosíme tě, požehnej tuto vodu, kterou budeme pokropeni vyndi za nová kapela. Ať je tato voda znamením spasitelné koupele našeho křtu, která nás v Kristu očistila a učinila chrámem tvého ducha. Pomoz nám i všem bratřím a sestrám, kteří budou v této kapli slavit Boží tajemství, ať přejdeme do nebeského Jeruzaléma, kde tě budeme na věky chválit skrze Krista, našeho Pána.
Chceš k nám pomoct svého svatého ducha, ať nás dne slovo přináší užitek a naplní nás a naplní nás všechno převyšující poznání tvého svého, nebo tom, s tebou žije a králuje na věky věků. V této kapli stále zaznívá Boží slovo, ať vám otvírá poznání Krista a službou církve vás vede ke spáse. Přepřijměte Boží slovo. Všechen lid do jednoho se shromáždil na prostranství před vodním bránou a vyzvali znalce písma Ezdráše, aby přinesl knihu Mojžíšova zákona, který Hospodin přikázal Izraeli. Ezdráš, znalec písma, stál na dřevěném výstupku, který pro ten účel zhotovil. Otevřel knihu před očima všeho lidu. Stál totiž výše než všichni lidé. A když ji otevřel, všechen lid povstal. Ezdráš velebil Hospodina, velikého Boha, a všechen lid odpověděl se zdvižnýma rukama. Amen, amen. Vrhli se na kolena a klanili se Hospodinu až k zemi. Četlo se v knize Božího zákona, překládali a vykládali ho a tak pochopili, co se četlo. Ezdráš jim řekl, jděte, jeste tučná jídla a pijte sladké nápoje a posílejte výslužky těm, kteří si nemohli nic připravit, nebo tento den je zasvěcen našemu Pánu. Nebuďte zarmouceni, neboť radost Hospodina je vaše síla. Slyšeli jsme slovo Boží.
že tvůj bratr má něco proti tobě, nech nám svůj dar před oltářem a jdi se na bez smíry se svým bratrem. Teprve potom přijď a obětuj svůj dar. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála Tobě, Kriste. Zablokované, když se mluví o krizi, protože pro všechny je najednou málo. Ano, tam, kde, promiňte mi to, všichni hrabou pro sebe, tak je pro všechny málo. Ale tam, kde se obrátí myšlení a člověk se otevře se svým rozhodnutím darovat lásku druhým a bude říkat, nejen pro mě, ale i pro tebe.
já se chci vyšlet. Od Boha jsem dostal tolik, že mohu být dosti štědrý, mám z čeho rozdávat. Tam, kde člověk přijímá evangelium, se mění vztah. Na tom vyrostla naše kultura křesťanská. Že je dneska v krizi, tak jako je ta novinka, no to má svůj kořen. Že jsme zapomněli čerpat. Že sice uznáváme evangelium, ale necháme ho vtělovat se do našich skutků a do našich životů. Ti, kteří to dokázali, pomohli světu se posunout pozitivně dopředu. Ano, tam, kde člověk uměl přijmout Ježíšova slova, co jste udělali jednomu z nejmenších, nejposlednějších, to jste udělali mně, tam nejsou lidé na okraji. Budeme-li se učit z Božího slova dobře čerpat, promění se naše vztahy v rodinách. Tolik se dnes naříká na to, jak to vypadá v politice, ale zapomínáme, že vždycky se učilo, že základem státu je rodina. Jak by mohl být stát v pořádku, když podle statistik polovina manželství se rozpadá? Aby to mohlo být nahoře v pořádku, musí se začít dole. Dům se staví od základu, ne od střechy. Tam, kde člověk začne podle Kristových slov správně milovat láskou, která slouží a hledá dobro druhého, tam, kde miluje láskou, která umí odpustit a dá znovu důvěr, tam se rodina stává krásným společenstvím, které třeba nese různé kříže, prochází různými zkouškami, ale vždycky z těch zkoušek vychází jako zralější. A tam, kde se ukazuje, že nestačí lidské síly k tomu, aby se překonaly všechny problémy, je prostor víry, která spolehne na Boží pomoc a na Boží moc. Já stojím v této chvíli u oltáře, na kterém se bude slavit nejsvětější oběť duše svaté, kde věříme skutečné zpřítomnění Kristovy kalvářské oběti. Když jsem se poprvé dostal do svaté země, velice jsem se na to těšil. A přiznám, že jsem se těšil velice hlavně na to místo na Kalvárii. Bylo tam spousta lidí, ale podařilo se vyžukat tam místečko v koutě a zůstat tam dosti dlouho. Ale pak mě došlo, hochutně se tak těšil na toto místo, ale máš trošku zpoždění. Ta událost se to stala před 2000 let. Ano, jsi tady, kde to bylo, ale tak dávno. Ale když stojíš doma u oltáře, prožíváš zpřítomnění Kristovy kalvářské oběti, to je přeci tak, jako kdyby tady, na té Golgotě, klečel tenkrát, když tu Ježíš umíral. Víte, a tehdy mě napadlo, kdyby toto lidem došlo, tak by při žádném mši svaté nebyl kostel poloprázdný. A vůbec nikdo by se neptal, jestli já tam musím jít, ale říkal by, když mám tu šanci, nemůžu ji promarnit. Já mám možnost být přítomen u té nejdůležitější události v dějinách lidstva. Ale abychom mohli opravdu s užitkem prožít takové setkání s Kristem v tom nejdůležitějším okamžiku dějin, je třeba přijít správně disponováno. Písmo říká,
už ve starém zákoně, neukážeš se před Hospodinem s prázdnýma rukama? K bohoslužbě se chodí zdarma. Ale to nespraví koruna hozená do sbírky. Jde především o jiný dar. Člověk nese jako dar sám sebe. A když dar, tak by ten dar měl být ušlechtilý. Nemůžu sem přijít jako ten, který je naštvaný, který je spoutaný nějakou zlobou, který není svobodný. Ten to musím změnit. Srdce musím očistit a musím ho vyzdobit. Dobrými skutky musím ho prohřát láskou, protože z každého vyzařuje to, co v něm je. A když mám přijít, abych daroval sám sebe Bohu, nemůžu dát nějaký nedodělek, polotovar. Měl by mě záležet na tom, co nesu. Věřím jednoho Boha, Amen.
rodilý Bože, na přímluvu blahoslavené Panny Marie a všech svatých přijmi laskavě naše vroucí prosby. Ať je tento chrám, který ti zasvěcujeme domem milosti a spásy, a věřící lid, který se zde bude v jednotě srdcí zhromažďovat, ať se týká ním duchu a pravdě a zdokonaluje se v lásce skrze Krista, našeho Pána. Amen. Nyní otec arcibiskup uloží ostatky blahoslaveného Jana Pavla do nového oltáře. Potom v hlavní modlitbě svěcení připomene otec arcibiskup symboliku chrámu a jedinou oběť Kristovu, kterou přinesl na oltáři kříže za naše vykoupení. Ať zde zaznívá radostná píseň chvály. Náš hlas se připojí ke sborům andělům.
a k tobě, ať vystupuje stála prosba za spásu světa. Ubožáci, až zde nalézají milosrdenství a utlačovaní pravou svobodu. Všichni lidé, ať prožívají důstojnost Božích dětí a uchovají si ji neporušenou pro celý život, aby jednou se radostí vešli do nebeského Jeruzaléma. Skrze tvého Syna, Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Ježíš je nazýván Kristus, to znamená pomazaný. Tento titul dává Písmo svaté také starozákonním kněžím a králům. Pravým a jediným knězem je však Ježíš Kristus, protože jen on mohl dokonale usmířit svého Otce. Protože kostel i oltář jsou znamením jeho přítomnosti mezi námi, budou pomazány olejem, který se užívá při biskupském a kněžském svěcení křížmem. Nejprve však otec arcibiskup pronese prosbu, po níž pak za zpěvu žalmu pomaže křížmem oltář i kříže na stěnách kostela. Ať na tento oltář a tento dům se stoupí Boží požehnání, když konáme tuto službu a označujeme je křížmem. Ať jsou pro nás viditelným znamením tajemství Krista a jeho církve.
oltář a kříže na stěnách kostela budou okouřeny kadidlem, jeho vždy naznačuje, že i naše modlitby se mají znášet k Bohu. Jeho vůně nám připomíná, že i my se máme stát obětí Bohu příjemnou, to znamená žít tak, abychom se mu zalíbili. Pak bude oltář pokryt plátnem a ozdoben, neboť mše svatá je hostina, ke které nás zve Pán Ježíš. Jako tento kouř stoupá vzhůru, ať naše modlitby vystoupí k Tobě, Bože. A jako se tento kostel naplňuje příjemnou mění, ať i Tvá církev je naplní svět životodárnou vůní Kristovou.
světla svící, která budou na oltáři zapálena, nám připomínají, že Kristus je světlo pro všechny národy. Také my máme žít ve světle, to znamená vzdát se hříchu a veškeré zloby ve svém srdci. Sílu k tomu nám nabízí Ježíš Kristus ve své oběti. Nyní otec arcibiskup podá rozsvícenou malou svíčku jednomu z kněží, který zapálí svíce na oltáři. Na znamení radosti se rozsvítí všechna světla v kostele a zaspíváme první sloku písně Ejhle oltář a pak hned sloku obětování. Mezitím biskup spolu s kněžími vystoupili vínově posvěcený oltář, poněvadž bude na něj nekrvavým způsobem zpřítomněna Kristova oběť na kříži a my budeme přijímat ovoce našeho vykoupení. Po políbení oltáře zástupci věřících přinesou obětní dary. Kristovo světlo ať září v církvi, aby všechny národy mohly dojít k plnosti pravdy.
jak všichni, kdo se budou mít účast na Kristově oběti, dosáhnou věčné spásy. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Slav s vámi, i se mnou, budu se radace. Amen. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude předávali díky, skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on je uprostřed nás, když se v tomto domě zhromažďujeme jako tvá církev. On je s námi, když se zde sobě podle své vůle modlíme. Vždyť my jsme tvůj lid a ty jsi náš Bůh. Ty jsi z nás samý svůj král a církví po celém světě dáváš jednotu a živost, aby rostla k plnosti Kristově a jednou se zjevila jako nebeský Jeruzalém. A proto tě, Bože, chválíme a se všemi zástupy, které obklopují nebeský oltář. Zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Thank you.
Svatý Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Zdraví na oběť své církve, živě to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou smíření. A nás všechny, kdoží máme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše, Kristu našem Pánu. Skrze něhovat se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, s blahoslaveným Janem Pavlem a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocní. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev, putující po této zemi. Upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa zde přítomného Jana, jeho pomocného biskupa Josefa, biskupský sbor, kněžstvo a všechen koupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při těch, kteří ti odevzdávají tento kostel. Dej, ať je pro všechny domem spásy a místem, kde se slaví tvé svátosti. Ať je domem, odkud zaznívá evangelium pokoje a místem, kde se konají svatá tajemství. Posiluj nás slovem života a svou milostí, aby naše pozemské putování dosáhlo svého cíle v nebeském Jeruzalémě, kde spojíš své rozptýlené syny v jedno. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli k tvému přátelství, splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků.
jsou pozváni ke večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, aby si mě přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Přistoupit k svatému přijímání může ten, kdo věří v přítomnost Kristovu v Eucharistii, smířil se s Bohem ve svaté zpovědi a žije podle křesťanských zásad, ke kterým patří pro vdané a ženaté i církevně uzavřené manželství. Svaté přijímání se bude podávat na místech označených deštníky.
Modlíme se. Působením svátosti, kterou jsme přijali, oživuj Bože naši víru. Ať tě stále více poznáváme, abychom se ti v tvém domě klaněli vždycky v duchu a v pravdě. A jednou se mohli radovat se všemi svatými u tebe v nebi, skrze Krista našeho Pána. Amen. Děkujeme za všechno, co jste pro občany Dukovan udělali, od první myšlenky postavení kaple až po dnešní posvěcení. Děkuji za vaše dnešní krásná slova a jsme vám srdečně vděční. S Ježíšem v tomto pořitomě, protože mám evangeliu, tak jsme se rozhodli, že naše svaté tady Bukovany budou pravidelně bývat ve čtvrtky, tu chvíli v 17 hodin a jednou za měsíc, třetí neděli měsíci, 15 hodin, neděli bohoslužba. První přesvatá tady bude příští je Vodová, půl 11. Kecký svat blahoslavného Pavla. Takže jestli jste zváni na tom vši svatou, tak jestli Jana Pavla je důležitý do chrát na svět. Takže díky vám všem, vám všem. Já bych rád také přidal své poděkování těm, kteří přišli s myšlenkou, celé to sdružení, které vzniklo pro vybudování této kaple jejímu předsedovi a hlavním sponzorovi panu Žírovi. Všem upřímně dík. A to, co jsem řekl při bohoslužbě, opravdu myslím upřímně a přeju, abyste zakusili, že ta kaple je zdrojem velkých darů a velkých požehnání pro všechny rodiny. A to nejen ty, které se budou přicházet. Když skrze ty, kteří sem přijdou, z těch božích darů se přináší i těm, kteří tu nejsou. Když se stane toto místo magnetem, které pak bude přitahovat další právě pro tu zkušenost.